Ahoj, já jsem Iáček352 a vítám vás u dalšího parkouru z Minecraftu. A asi jak jste poznali, tak dneska to bude o trošku speciálnější, protože dneska jsme na serveru. Asi se možná i poznali, je to hodně známý server, myslím si, že je to nejznámější nebo nejhranější server v Česku a na Slovensku. Je to StarCraft, určitě si myslím, že ho znáte, když tak IP adresu máte v popisku videa. A já jsem se rozhodl, já tady hraju často, ale rozhodl jsem se, že tady, když tady jsou i parkour map, tady jsou asi dvě parkour mapy, tak jsem si řekl, že bychom si ji mohli dát. No a tak jdeme na to. Takže v popisku videa tentokrát máte teda IP adresu toho serveru, ale nebudete tam mít mapu ke stažení. Budete tam, protože to nejde stáhnout, že jo? Takže já vám ukážu, jak se k té mapě dostat, takže když vás to hodí sem. Projdete tuto bránou. A mi se, dobrý, odpojila nabíječka od mobilu. Kurník. Dobrý. Tak, a když se potom se objevíte tady a teď konc. Půjdete sem? Ne, sem, ne. Hej, jo, sem. Tak, sem. Tak, a tady si najdeme parkour. Tady někde, jo. A my si dáme tu lava event. Kliknete na to pravým a jste tam. Tak. No a tohle se pokusíme dneska zdolat. Já si myslím, že bychom to mohli stihnout. Já si tady nastavím set home. Set home, tak. Ať se sem nemusím furt takhle chodit. No a jdeme na to. Když to teď tak vypadá, že tady mám takovouhle postavu a nemám žádný peníze a takhle, že to vypadá, kdybych na StarCraftu hrál poprvé. No, tak dobrý, jak jsme hnedka umřeli. Super. Tak to možná vypadá jako, že to hraju teď poprvé na tom StarCraftu. Tak to ale není. Já už na StarCraftu hraju dlouho. Nevím, jak dlouho. Tak možná. A jo, asi rok. Asi rok už tomu tak bude. Skoro rok to bude. Ale hraju tu s jinou postavou do prečic. A hraju tu teda s Kovikem 207. S kterým už jsem i hrál multiplayer Spinter, který se mohli vidět. A na mém kanále. No a s tím tu hrajem, dalo by se říct, že někdy tu hrajeme třeba i každý den v kuse. To jako, tady hrajeme fakt často. Jo, neříkám, že tady hrajeme furt v kuse prostě, jo, každý den, ale samozřejmě máme mezi tím přestávky. Ale dost často tu hrajeme, je to náš nejhranější server, v podstatě jsme spolu na jiným serveru ani nehráli. Protože nám to tam přijde fakt dobrý, stabilní, nevypadává. No a je i známý samozřejmě, prostě nejhranější server v Česku a na Slovensku, takže opravdu doporučuji si zahrát. Ne, pomoc. Tak, i tak. No a právě my jsme teda až teprve nedávno zjistili, my tu hrajeme normálně, máme domov a takový. A teprve nedávno jsme zjistili, že tady jsou nějaký parkour mapy. No a mě tak nějak napadlo, že bych do prečic tady mohl na tom natočit. No, takže tak jsem na to natočil a nevím, k čemu tady jsou tyhle ty dva bloky. Ne. Tu ten server, jak jste asi poznali, je i na 1.8. Nebo už je na 1.8, by se dalo říct spíš. Au. Takže a to se nám na něm líbí, protože málo kdy teď jsou servery, který má 1.8. Nevím, jestli to možná je to i jediný server, který má 1.8. Myslím, že jakoby, když to bylo nově, tak to byl jediný server, který to měl. A teď nevím, jestli to platí ještě i teď. Ne, ani bože.
No jo. Umíráme. Doporučuji, pokud sem budete hrát a máte tady už jakoby i rozhranou hru, tak rozhodně doporučuji se vyprázdnit inventář, protože myslím, že tu každý aspoň jednou spadne. A kdo ne, kdo tu nespadne, no tak je fakt dobrý i. Tak jako hodně štěstí. Nebo blahopřeju spíš, jestli tu někdo nespad. Doprčit, já se z toho asi co? Už mě to štve. Mě z toho bolí prst zase. Tak, ten skot by šel. No jasně, ještě bych z toho ale nesměl padat. Už jsme zemřeli 11krát, ale to je dobrý, takhle počítat. Počítadlo. Ani ping, a vidíte, že tu ani jakoby ping není velký. Což je prostě super. Neříkám, že nikdy jsem tu neměl ping třeba přes 300. Jo, jsou tu dny, kdy je ping. Jo, jsou tu občas i dny, kdy to občas vypadává. Ale těch dnů je čím dál tím míň. Už ani si nepamatuju, kdy to nějak tehdy, možná naposled, kdy to nějak byl vypadávací den, jako kde ten server padal, bylo asi před 2 měsícema. No, to bylo ale jenom asi půl hodiny nešel, jinak to bylo dobrý. Takže jako, říkám, prostě hrajem tady, protože víme, že ten server je hodně jako stabilní. A to se nám líbí do prčic. Tak jo, no. No, dobrý, teďko nám to tam ukázalo jako jinou tabulku, to se tady takhle střídá, teď tam mám to ukazuje top zabijáci, takže někteří lidi, kteří tady nejvíc zabijí. Do prčic, už mě to štve tenhle skok. Už mě to fakt štve. A ještě jednou, tak. No jako ještě jednou, rozumím, to půjdeme ještě víckrát, ale. Ne, skočit, chápeš, skočit, musíš vyskočit, nahoru. Dobrý, takže ještě jednou. Tak. Dobrý. A víte, co my uděláme? My si tady nastavíme sedhome. Já vím, nemá se to dělat, ale tak co? Tak. Hop, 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 hop. Hop. Ne. Ach jo. Home. Tak, aspoň, že už máme to ten skok za sebou. No jasně. Jako ho to tady bohužel trošku budu podvádět s tím sedhomem, protože zase to tady bych byl hodně dlouho. A tenhle parkour není zrovna lehký. Já jasně znám, chápu, že to tady by to tady někdo dal mnohem, už by to měl, ale já zase tak dobrý nejsem v tom parkouru. Dopročistit jsem se pohled mikrofonem. Dobrý. Už jsme zemřeli 20krát, dáme stovku. By mohli udělat i jakoby top, jako mají top zabijáci, ty co nejvíc zabijí, tak by mohli udělat i top jako úmrtí. Možná bychom se tam časem dostali. Dobrý, takže bříky. Dobrý, tady zastavíme se zase sedhoum. Tak. Tak. Ne. A to je docela jako o hubu, jak je tam ten strop. A i když je tam jenom jedna mezírka, tak je to dost o hubu. Tak. Ne. Ono se musí vyskočit úplně, prostě úplně až na kraji, aby se to dalo. A nebo neskákat vůbec. Hem. To možná taky. Neskákat vůbec. Zkusíme to. Ne, to opravdu nevyjde. Jo, ono by to šlo, já jsem z toho zvyklý, protože vím, že to jakoby jde. Jak máme tady ten domov a takový, tak tam máme udělanou tu pyramidu, tak tam má už rychlost dvě, skoky dvě a tam se zvykne, že třeba jeden blok, když tam sprint, tak to i přejdu a nemusím ani skákat. Ne, tak já jsem to zkusil jako bez sprintu. Tak. Takže ještě jednou. Říkám home. Tak jo, home nefunguje. Dobrý, už se rozfungoval. Tak zkusíme. A už úplně, jo, konečně. Tady si nastavím set home a bude to na dlouhou dobu, jo, až třeba zase tam u té stěny bychom si ho dali potom
zase ho nechci dávat úplně všude. Jenom potom, když bychom už chvátali s tím dílem, tak bychom ho udělali. Tak bychom ho potom třeba dělali častěji. Tak, asi tudy co? Ono by to v podstatě šlo dosti zkrátit, samozřejmě. By šlo i tudy, ono teď musíme jít tudy, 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 tudy. Jasně, že by to tu šlo zkrátit. Ale to my dělat nebudem. Že víme, že to tady nemá žádný pokračování, ta mapa. By to byla jako nějaká mapa, která by měla víc jako parkour, prostě místností, tak bych to asi udělal, protože vím, že by nás ještě nějaký parkour následoval. Ale jelikož tady vím, že je to jakoby jenom jedna místnost, jo. Ne, my jsme tohle nedali na tu, já jsem tam to vždyť, já jsem tam nezastavil, ono mi to omylem prostě zase dvakrát skočilo. No a tam to jsem už nedoskočil. Tak, takže uděláme zase tohle. Tak. Dobrý. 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 Tak. Tak. Jo, to jsem vám chtěl říct. Teďkon jsem tu jako pod jménem Iáček 352LP. Byste to viděli. Počkejte, já napíšu. Pozdravte do videa. Tak. Jo, tak vidíte, že tam mám Iáček 352LP. Možná vás někdo pozdraví. Ale hraju tu s jinou. No, tak asi to vás. Asi nepozdraví, asi to spíš nestihli, a to je jedno. Oh, tady je set hope, tak se to nastavíme. Tak a já tu hraju teda pod jiným názvem, ale pokud tu někdy hrajete a chtěli byste mě třeba potkat, nebo tak jsem tu pod názvem Jáček 123. Není tam 352, ale 123. Ne. Takže pokud tady někdy uvidíte, třeba do komentářů napsal někdo jako Jáček 123, tak jsem to já a můžete se mě třeba i na něco zeptat, nebo se na mě portnout, i když to nevím. Já většinou, když se na někdo portuje, tak ho nepřijímám, pokud nevím, kdo to je, že jo, protože lidi zkouší prostě cokoliv a pak vám akorát něco provedou. Takže to právě že nedělám. Takže spíš mi zkoušet psát. No a někdy bysme tu třeba mohli udělat nějaký jako sraz, třeba pokud byste chtěli. Tak bychom ho tady někdy mohli udělat, takže, ale to už bychom se potom někdy dohodli, ale to teď nějak nechvátá. Tak. Dobrý. Ne. Já už vím vlastně tohle, to si pamatuju, já jsem to tady skákal, tam to totiž nejde skočit takhle, nebo jde, ale hodně blbě. Takže, ne, teď jsem měl lak, tak dobrý. A to se musí prostě skočit. A ne, to není ono, a to ještě není ono. Ne, tak se tady povedlo a musíte se právě takhle skákat v kuse, tam ten úsek, abyste byli hodně rychlí. Jako ono to jde skočit i bez toho, ale hodně blbě a třeba i za pomocí lagu by to muselo třeba být, nebo tak, abyste to skočili. Jo, jde to i bez toho rozběhu, ale blbě, fakt byste museli skočit úplně na kraj toho bloku. To musíte jako i tak, ale... Já už tady nastavím ten set home zase, tak, jak dlouho natáčím. O, já bych věděl, jestli mám ty set home dávat častěji, nebo ne. 14 minut, dobrý. Tak. Tak. Tak, o, tady taková zatáčka. Tak. Dobrý. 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 Stěna, tak si tu nastavíme set home. Aha. Tak. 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 Aha, už je to kousek, to jsem ten sedm nastavovat nemusel. Ou, tak to možná, tak to doděláme. Nejspíš. Aha. Sice na nás na konci nic nečeká. Ale to nevadí. Jo, gratuluji, dokončil si Lava Event. Sice asi jsme ho nedokončili úplně přesně podle toho, jak se mělo. Trošku podvody a tak, ale tak nevadí.
Nevadí, nevadí. Myslím, že něco jsme jako... Nějak zase nějaký parkour to byl, ale já jsem čekal, že si budeme potom tady ke konci víc padat a ono ne. No ke konci je to naopak lehčí. Takže to jsem trochu tak nějak nečekal. To už jsem zapomněl, já jsem tuhle parkour mapu jsem dělal tak až minulý před měsícem. Takže už jsem si to nepamatoval, ale... My bychom mohli ještě si třeba tady něco udělat na Starcraftu, tak když už jsme tady, tak bychom něco mohli. Takže, já to střihnu a zkusím třeba se na něco podívat. Dobrý, tak jsme tady a já jsem si řekl, že si dáme TNT Rune a je to hra, spíš ji možná znáte, musíte tady schodit a tudy, kudy projdete, tak tam se propadají bloky, už to tady můžete vidět. No a jde o to, co nejdíl vydržet. Je tu asi pět pater, jo, pět pater. A prostě nesmíte moc padat. A pokud dopadnete na poslední, tak prohrajete. A pokud zůstanete jako pokud dopadnete dolů jako první, tak prostě prohrajete. A nebo pokud zůstanete jako poslední, tak vyhrajete. Vidíte, že jsme v pátém patře, jsme teď jako už jediný. To se mi moc často nevede. Samozřejmě občas se tady nastane lag, takže potom spadnete. Jo, a počase se to tady potom taky, by to tady vychodím a už dojdou bloky, po kterých bych mohl chodit. A už postupně dochází. Tak. A právě já jsem sem teda musel ty lidi, trochu jsem tady chvilku čekal, než jsem sem ty lidi dostal. Protože samozřejmě jsem napsal prostě do komentářů, kdo chce být ve videu. Tak ať jde sem, na to join 1. No, tak nejdřív jsem jeden přišel, ten se mě zeptal, jestli fakt natáčím a jsem mu řekl, že jo, tak asi nevěřil, protože potom se zase odhlásil. Tak jeho chyba. Ale pak se sem nakonec přihlásili další a začalo to. Tak. Ne, uvidíte, už jsme spadli, tady už je to dosti vychozený. Ono pak se může stát, že třeba spadnete a propadnete třeba najednou, máte smůlu, že zrovna tudy, kudy padáte, jsou už ty bloky vychozen. Tady už je to vychozený hodně a dobrý, teď jsme měli štěstí, že jsme nespadli. Super, super. Ano, je to trošku jakoby zalagovanější, protože prostě jak to musí počítat ty bloky, že padají. Tak. A já jsem si řekl, že si dáme tohle, že to je takový, i to patří docela k parkouru. Tak. Hop, hop. Jdeme. Ne, jdu špatně. Pokud byste si to chtěli zahrát na tom Starcraftu, tak stačí vlastně jít na minihry. Je tu hodně miniher a tam si najdete TNT Rune a už vás to hodí. Tam si vyberete do jakého, kam chcete. To jo, a už tady chodím dlouho. A jako, dobrý, vidíte, že jsme vyhráli, vyhodila na nás to. Tím pádem jsme vyhráli. Já si tady ty dva diamanty uložím. Jdeme znova. Tak si dáme ještě jednou. Já se zapnu stopky. Brzo. Tak. Oni běží celou dobu. Tak dáme si ještě join 1. Já tu dvojku ani trojku nedávat, protože nedávám, nebo dávám ji furt, protože tam jsem si čekat na víc lidí. Tak já napíšu tohle větu. Já tam pošlu tuhle větu. Tak. A no, ono, jakoby tohle tady píše hodně lidí, samozřejmě každý, občas lidi kecají, ale už je to tady, už nám běží sekundy. A jdeme na to. Ale tak proto se tam ten mě ptal, že jo, oni dost často to není pravda. A píšou to jen kvůli tomu, aby buď si myslel jako, že je zajímavý, anebo aby právě se lidi připojili, ale tak já tady píšu pravdu. Tak. Dobrý, samozřejmě se tady nesmíte zastavit na místě, pokud se zastavíte na místě. Propadne se pod váma ten bok? Myslím. Já jsem tu určitě nikdy na místě nezastavoval, ale tak myslím, že to tak je. Je to i dosti logický. Tak. Samozřejmě na ten joint 1, nebo prostě ty další tři ruky, tak můžete vyzkoušet. Ty mapy vypadají trošku jinak. Každá vypadá trochu jinak. Trojka se podobá dost té jedničce, akorát je jenom o hodně větší, asi trojnásobně nebo dvojnásobně větší to kolo. A dvojka je taková víc zamotanější, no, tam je takový nějaký tunel a něco takového. Já už nevím, já už jsem tohle dlouho nehrál. A teď jsme spadli a měli jsme velký štěstí, že jsme nespadli do díry.
No, teď bude dobrý tady projít, že jo? Tak, dobrý. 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 A. Ježíš, to je jako fakt těsný. Dobrý, dobrý. Uvidíte, že tady můžete i vyhrát, takže vyhráváte za to i diamanty. Tak. Ne. Dobrý, tady to naštěstí není tak vychozený a já jsem si nevybral dobrou cestu. A ne, padáme. Tak to vidíte, tady jsou hodně. Samozřejmě, pokud chcete, můžete ty lidi schazovat, třeba jim běháte přes cestu, tím jim to je hodně zmatete a děláte jim vlastně před nimi, jim děláte díry, takže potom spadnou. Můžete tu použít i nějakou tu taktiku. A nebo prostě se snažit co nejdůle vydržet a tu taktiku třeba používám já. Prostě chodit a vyhýbat se jim. Ne, ne, a vidíte, a teď jsme v nule, už jsme v posledním kole a teď mám lag. Teď mám lag a spadli jsme. No, takže měl jsem tam lag za prvý. Byli jsme už v nule, propadli jsme, tentokrát jsme nevyhráli. No, a vidíte, že tady je spousta miniher, tady Hide and Seek a Minecraft Skywards. Jedna versus jedna. Já si myslím, že pokud byste chtěli, napište mi to do komentářů. Pokud byste chtěli, mohli bychom tady na tom StarCraftu si třeba vyzkoušet při dalším díle parkouru, bychom si tady mohli vyzkoušet, já nevím, ten Hide and Seek, Skywars, 1 vs 1, sice to by to nebyl úplný parkour, je tu Annihilation, Survival Games, takže mohli bychom si to vyzkoušet, pokud byste chtěli, a mohli bychom si to třeba i někdy zahrát spolu. No, takže to už je na vás, když tak mi to napište do komentářů, pokud byste to chtěli. A já se s váma po tento díl už rozloučím, doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud neznáte tenhle server, pokud jste na něm nikdy nehráli, tak máte v popisku videa IP adresu a zahrajte si to opravdu, tenhle server doporučuju. A já se s vámi loučím a čus.